pojď, Johane, slibuju, už tam budem. Vážně, neptej se pořád, kdy už tam budem. Tady podle mapy by to mělo být. Tady. No jo. To je ale nádherná kolonie, viď, Johane? Milé nelétané ptactvo, my s Johanem zde na ostrově James Rosse v Antarktidě zkoumáme, jaký máte vy zvířata vliv na strukturu a druhovou bohatost půdních společenstev rosivek. A já už vidím tu otázku ve vašich korálkových očkách. Jak v těchto nehostinných, mrazivých a živinami chudých podmínkách vůbec můžou nějaké rosivky žít? A já vám povím, že můžu. A dokonce prozradím, že terestrická společenstva rosivek v Antarktidě mohou být překvapivě druhově bohatá. Ale vidím i obavu ve vašich očích. Nebojte se, nejste pro nás žádní pokusní tučňáci, protože dle zákona 106/1999 sbírky máte právo na informace o našem výzkumu. Co to ta rosivka tedy je? Rosivky jsou jednobuněčné mikroskopické řasy. Tohle je úplně milionkrát zvětší. A co je na nich zajímavé, mají křemičitou schránku, která je pevná. Je tvořená vodnatým polymerem oxidu křemičitého, stíhá i pomalejší ptactvo. Tak pro ty pomalejší ve třetí řadě, ta schránka se jmenuje frustula a je dvoudílná a ty dva díly do sebe krásně zapadají jako víklo a dno krabičky. Vrchní část se jmenuje epitéka a ta spodní hypotéka. A uvnitř tady toho pevného křemičitého skleničku najdeme samotný protoplast buňky, kde najdeme především dvojici chloroplastů. Chloroplasty. Díky nim mohou rosivky fotosyntetizovat. A vy možná víte, že při fotosyntéze se uvolňuje kyslík. Kyslík, který my tady potom dýcháme. A představte si, že rosivky uvolňují více kyslíku než deštné pralesy. Pecky, co? Vědci spočítali, že rosivkám vděčíme za náš každý pátý vdech. Takže komu doteď nepřišly rosivky důležité, tak si to zkuste 5 minut nedýchat. Chloroplasty ovšem nejsou všechno. Potom tam máme ještě jádro a tukové kapénky. Ty tukové kapénky slouží jako zásobní látky. No a teď už nám zbyla jenom ta prázdná schránka, prázdná frustula, ale to nám vůbec nevadí, protože my, diatomologové, tedy vědci, co se zabýváme výzkumem rosivek, hledáme znaky k odlišení jednotlivých druhů právě na té frustule. Ať už rafé, to je ryška, díky které se rosivky pohybují, anebo strie. To jsou tady tyhle ty ryšky. Strie, tukové kapénky, hypotéka. To je ale ideální skupina pro vědkyně po 30, co? No ale vy určitě už hoříte zvědavostí. Na moje číslo, že jo? Ale ne. Hoříte zvědavostí, jakou roli v tom tedy hrajete vy, zvířata. A jak probíhá ten samotný výzkum v terénu v té mrazivé Antarktidě. Tak probíhá to tak, že já si takhle chodím v těch svých nejlepších letech po Antarktidě a odebírám vzorky substrátu, neboli regolitu, prostě to, čemu lidově říkáme hlína. A odebírám vzorky půdy, která je jednak ovlivněná činností zvířat a jednak půdy, která činností zvířat ovlivněná není. Ty vzorky potom dám pod mikroskop a zkoumám, jak se ta jednotlivá společenstva liší. Povím vám, že liší. A teď už k vám. Konkrétně k vám. Rosivky jsou závislé na vstupu živin do prostředí, jsou závislé na příjmu živin z prostředí. A vy, zvířata, můžete tyhle ty živiny do toho prostředí dodávat. No, a jaký je nejčastější vstup živin do prostředí? Ano, vašimi exkrementy. Takový exkrement,
to je, tam je spousta živin. Na cokoliv si vzpomenete. Fosfor, uhlík, amonéum, ty dusitany, dusičnany, sírany. No prostě tam, kde si tučňák dojde na velkou, tam potom vyroste úplná krakonošivá zahrádka rosivek. No a vy se potom samozřejmě dočtete ve vědeckém časopise o tom, jak věci z Masarykovy univerzity zjistili to, že společenstva terestrických rosivek půd, které jsou ovlivněné činností zvířat, signifikantně liší od těch neovlivněných. Krásně ovlivňuješ, výborně. No, na ostatní si počkám. Máme ještě času dost. Takže mezi tím si můžeme povědět o druhém možném vstupu živin do antarktického prostředí. Co ještě ty, na čem mohou rosivky růst? Druhá část mého výzkumu se věnuje postmortál kolonizaci tuleních mumií. Ne, tam ještě ne, ale já tolik času nemáme, to je pravda. No a třetí část výzkumu, které se věnovala polovina expedice antarktické, ta se věnuje výzkumu mikrobiálních společenstev tučňáčích dutin. Metodika je úplně jednoduchá, provádí se výtěr vatovou štětičkou, ze zubáčku, ne? Ale Johane, já myslím, že dost bylo té teorie vzhůru do praxe.